Takže čau lidi, vidíte u mýho dalšího budoucího let's playe. Teď ještě nebyl let's play, ale ukážeme si, co ta hra umí, vzhledem k tomu, že zítra vychází na Steamu a já to samozřejmě mám koupený. Dneska mi už přišel klíč, takže už vím, o co jde. Samozřejmě tohle už mám koupený. Ani nevím, jak dlouho, snad poprvé co vydal, proto mi video. Naší kompany pojmenujeme třeba jak ji pojmenujeme? Minis Interactive. A já samozřejmě budu Minis. A víte co, vzhledem k tomu, že pořádně to začnu hrát až zítra. Dáme ženskou. Třeba tuhle. A tady dáme třeba tyhle. Tak. Nyní jsme v garáži v 80. letech. A můžeme se začít dělat vlastní hry. Takže my se uděláme vlastní hru, která bude například Space Strategy. Bude to například Aliens. Ne, Colony of Aliens. A budeme to dělat na PC, protože Commodore se propadne. Jak vidíte tu G64 a ne Commodore 64, prostě ty nemají licenci na ty názvy. Tady to není odnázvování. Například iPhone nebo iPod bude... Já ani nevím jak... iPod myslím, nebo tak nějak. Tady dáme to 2D grafice. A už to sviští. Takže je to strategie. Vesmírná strategie. Tady co se může hodit. Engine, budu se snažit na engine, samozřejmě co nejvíc gameplay a strategie a story a questy. Takže engine trochu snížíme, gameplay taky. Když to strategie, takže nám tady bude hlavně o gameplay. Tak a už nám tady vidíte, dělají bublinky do technologie a designu. Samozřejmě čím víc bublinek v každém, tím líp, pokud je to vyvážený a je tam hodně, je to nejlepší. Tak, tady máme nyní dialogy, nejsou vůbec potřeba. Level designu a AIčko hodně. Nebo aspoň podle mě, já to samozřejmě dělám podle sebe. Uvidíme. Dáme to samozřejmě, zvuky stojí ještě v této době zaprat, to jsou ty píp, píp, píp. Nepotřebujeme grafika taky nic moc, world design. Nepotřebujeme ho moc dobrý. Tak. Zvuk ještě se nám dodělá. Vidíte, máme tady ještě 2 bugy, ty se debugujou, necháme to ještě do konce týdne projít, tady vidíte tohle týden. A vidíte, přinásám jeden design, takže to dokončíme. New topic, new combo, great combo samozřejmě. Tak, děkuji. Teď vidíme, kolik expů dostáváme do jaký věci, například do engineu a tohle. A já jsem taky dostal nějaký XP, buď můžeme hru vyhodit nebo ji vydat, takže my ji vydáme. A teď si počkáme na recenze. Ty recenze nebudou nějak závratný, budou taky 5, no. Má své momenty. Jejich... no, už nevím. Jejich soustředění na grafiku padalo tohle hru velmi dobře, mohlo být víc, ukazuje potenciál. Takže máme 5 a 3/4, jestli se nepletu. Ano, 5 a 3/4, 5,75. Talnost do 31 000 a teď uvidíme, jak se to bude prodávat. A newcomer in the game industry. Minis Interactive, začátečník v herním industry. Prostě v hrách. Právě vydal jejich první hru, to jakože firma, takže jejich první hru, Kolonie, ne vetřelců, ty vole, někdy vzpomenout. Prostě Kolonie něčeho. Ta hra dostala docela dobré recenze. S docela dobrým startem Minis Interactive jsou jistí, že dostanou fanoušky rychle.
Ale jen volný překlad, já to nechci nějak extra dobře překládat. Stejně nevím, co nějaký ty slovíčka znamenají. Takže za první týden vydělali, se prodali 3618 jednotek. A rank v chartech je to 23. A nyní máme 29 fanoušků. Což už je skoro stejný číslo, jako já mám fanoušků na YouTube. A teď už to je vyšší. Well. Vidíme, není to žádná extra velká prodejnost. Něco tím se tím vydělá samozřejmě, ale není to nějak závratný. Protože to trochu zvedlo oproti minulému týdnu. Ale není to nic extra. Jak vidíme. Takže my si můžeme dát vyzkoumat nový topik a dáme si fantasy. Nebo si můžeme zkoumat custom game engine, na to nemáme ale research pointy. Tohle nastalo 10 research pointů, které jsme odečetli a už to researchujeme. Jinak, abych vám tak řekl, tak ani nevím kolik teď je hodin. Někde tady jsem teď měl hodinky. Ale je 20 hodin 47 minut. Tak do 9 ještě budu točit, což je 13 minut ještě. Do prči, to je to slovo. Do prdele. Jo, úspěšně jste vyzkoumali nový žánr fantasy. Nebo ne žánr, topik prostě, no. Takže my si dáme fantasy RPGčko na PC a bude to Final Text Fantasy. Ano, tady se trochu teď pro Final Fantasy, ale to nikomu nevadí. Bude to text-based hra, takový jsem nikdy v životě nedělal. Takže uvidíme. Vzhledem k tomu, že to je RPG, tak hodně to je questy a takhle nějak. Já tady půjdu asi do technologie, ne do designu, protože to text-based hra. Dialogy hodně, aničko ne za stolik, ale level design téměř vůbec. Jo, jasně, tohle ani nebudu překládat, prostě, že lidem se líbí nízká cena a dobrý hardware, dobrá flexibilní hardwareová konfigurace od jiných počítačů a experti říkají, že tohle možná bude konec hardwareu. Konec jakože výrobců hardwareu, no. Ale všechno jde do designu, to se mi moc nelíbí. Trochu tady navýšíme soundy. Grafiku nepotřebujeme téměř vůbec. Soundy, ale taky dáme. Ať neřeknu, že jsme se zase úplně vystřelili na grafiku. V recenzích. Jo, téměř všechno šlo do designu, nikoli do technologie. Trochu mi to vadí, ale nevadí. Takže počkáme do konce týdne. A finishnem to. Nový rekord. Nový topik, nový kombo. Dobrý kombo, fajn. Já si to odklikám takhle. A vidíme, že za chvíli hodně věcí už bude na druhém levelu. Jedna hra a většina asi bude na druhém levelu. A vidíte, teď nás 8000 stál nájem. $8000, jestli to budou dolary. Což je docela dost. Takže jaký jsou naše recenze? 6. Budou to asi něco okolo těch 6, no. 3. Tady 5, 6, budeme tak 3. No, 6. What the fuck, tohle ani nechci počítat snad. Nějaká 5 něco. 5,5. Čistá 5, no, jako. Sorry, ale tohle se mi nelíbí. A whatever. Tak teď uvidíme, jak se to prodává. Nevím, proč přestala hrát muzika, ale to nevadí. A už zase hraje. Ahoj, právě jsem dokončil Final Fantasy a jsem překvapený tvým talentem. Dělám kontraktový biznis a mohli bychom použít tvoje zkušenosti nebo tvoje znalosti, tvůj skill a mohli bychom využít skill jako tvůj. Pokud si chceš vydělat nějaký rychlý prachy, dej mi vědět a já se kouknu se pro tebe na nějakou práci. Jason.
Takže to bychom mohli využít. Dinky King. Donkey Kong. Nintendo. To je Nintendo, ano. Přesně tak. Tohle já nebudu překládat, tohle ty srajdy. Tohle mě jako přeložím, až možná bude nadat prostě plnou hru na Steamu, až bude. Což je zítra. Všem pár hodin. Takže nechci research, ale chci kontrakt. Tady vidíme ty kontrakty. Většinou já si vybírám co nejlehčí na co nejdíl. Většinou to na 5 týdnů a většinou co nejlehčí, a aby samozřejmě platili co nejvíc. Já se beru tohle za 19 000, protože tam já se bojím, že bych sám prostě nestihl. Jo, jak tak koukám, ani tenhle nebude nic extra. A pokud se ta kráva zamyslí, tak já si nakopu tu hrytě. No ano, a je to tady. Ne, proto přibývá naštěstí. Díky bohu. Tak, dostali jsme 19 000. Tak. Máme si další kontrakt. Ale tohle se bojím, že nestihneme a tohle už vůbec ne. Takže na kontrakt teď chvíli kašlem. A uděláme novou hru. Tentokrát to bude Medieval středověká adventura. Ale je vždycky takový místo, prostě kde se tak kliknout a objeví se vám ta tabulka pod tím. Ale jak by se tohle mohlo jmenovat? Castle Builder. A máte to. Na PCčko. 2DV1. A jdeme na to. Engine, story a questy určitě nejvíc, gameplay trochu níž než engine. Jak nevím, právě jsem nastavený na 30 fps, ale stejně to furt jezdí na 60. Potom se prostě divím, protože soubory jsou tak velký, například teďka uploaduju Mafii 2, která má 400 mega. Prostě od 1 hodiny renderu 2 díly Mafie a uploaduju je, jo, takže whatever. Dialogy a ičko a level design, no o to moc nejde, jo. Protože se nejvíc času dialogy má strávit. I to má dobrý dialogy. No jasně, NES. Nebo tak test tady. Well. Ten názvy jsou opravdu pak vtipný v té generaci, to je tečko. Takže to není potřeba tohle a tohle taky není zase tolik potřeba. Jak vidíte, za každý stage trochu taky něco zaplatíme. Ať se aspoň v technologii mám asi rekord. V designu ne. Jo, v technologii bude určitě rekord, v designu sice ne, ale to nevadí. Ještě počkáme. No, ještě jeden do designu může být rekord. No tak. Asi ne, takže my to vydáme. Jo, je nový rekord. New topic, new combo, great combo. Well. Nový level. U většiny věcí bude nový level, kromě engineu. Tohle jsem dal odkliknout, já mám taky nový level. Takže ještě zvuk a engine a budeme mít nový level i u toho. Takže tohle releasenem a počkáme se na recenze. Jak vidíte, už je druhý rok, druhý měsíc. Castle Builder came in. Tam jsem viděl 10. Hej, 8, nadhra. 8. 9. 7, takže čistá 8. To je moc pěkný, oproti tomu jsme předtím měli 5 a 575, no to je celkem slušný, nevím, kolik nám tohle vydělalo. Tohle nám vydělalo profitu 21 000 a tohle 39,5, přitom to stálo víc. Whatever. Ta prodejnost je celkem slušná oproti předtím. To se musí nechat. Skoro 50 000 jsme si vydělali první týden. Prodali jsme více jak 10 000 kusů, což je v naší historii nevídané. Myslím, že si přijdeme takem na pěkný prachy. Takže já si dám do researche New Custom Game Engine. Tak, právě bylo vydáno test, neboli NES. No, teď už ta prodejnost není tak závratná.
ale pořád se to prodává. Takže máme Custom Game Engine a můžeme si zkoumat Gamepad. Well, já ho nebudu zkoumat, já teď dělám nějaký tohle. Já to asi nestihnu, ale mám těch peněz trochu dost, takže kdybych to nestihl, tak si to zaplatím. 14 000 mě nezabije. A pokud se to vyvede, budou to celkem fajn prachy. 186 000 na tom vydělali, což je moc. Teď nevím, jestli to je čistýho. Ne, 129 čistýho. Čistý profit 129 000. Což je moc pěkný. Pojď, to zvládneš, ještě jeden. Yes! 31 000 našich. Máme 230 000, takže si uděláme Custom Engine, bude to mini Fast Byte V0.1. Ne, nedělám si srandu z Frostbite Engine, vůbec ne. Je to blbý engine, ale to nevadí. Tak, dáme 120 000 za engine. A 110 000 nám zbyde, takže si ho můžeme udělat ještě jednou. Jak tomu v Battlefieldu, jak tomu se nebudu vyjadřovat, občas si to zahraju, ale nehraju to nějak moc. Spíš hraju příběh než multiplayer, který mi stejně nejde. Takže ten příběh je trochu lepší. Well. Mám radši kotka. Well. Ale to je jedno. Takže... náš engine je hotový, takže ho už můžeme použít pro své hry. Takže si uděláme novou hru, která by... Nebo víte co, vyzkoumáme si další topic. Research, new topic. Takže už jsme dali dance. Jsme mohli dát dance, ne? No, tak. Dance. Jako dáme dance, tady jsme dance. Well. Tak, vyzkoumali jsme dance. A uděláme si samozřejmě nějakou dance hru. Dance. Camp. Ne, není to parodie třeba na nějaký ten, já nevím, to bylo. Nějaký camp byl, taky nějaký film divný, který jsem nikdy neviděl. Ale to je jedno, bude to RPGčko. Na PCčko. A Fastbite 01. Tak, bude to 2D grafika V2. Save game a linear story. Tohle necháme asi tak, jako můžeme to nechat takhle. Tak pojď. AIčko dáme trochu vejš, level design nepotřebujeme, tak jest OK. Tak. Jedeme. 4 bugy, to je trochu moc, ne? Nezdá se ti? Takže já přemýšlím, jak to uděláme. Dáme víc soundů, mono soundy. Trochu víc zapracujeme na grafice. Do prdele. Kdyby to tady trochu popadalo. Oh yeah. Bla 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 bla. Bla bla, miluju hraní na TES, je to lepší hraní s kontrolerem než s klávesnicí. Well, go fuck yourself. Thanks. Já prostě budu vyvíjet pouze pro PCčko zatím. Možná potom udělám něco i pro Xbox 360 nebo Xbox PS1. Ale jinak na konzole nebudu dělat, budeme zatím jenom PC hráči. Nebo PC vývojáři. Well, level up u engineu. A level up u soundu. Takže to releasenem. A můžeme zkoumat joystick, což my nechceme vyzkoumat. Tak. První review na Dance Camp vyšly. Nebude to nic extra, jo, ale... Sedmička? Kdo by kurva chtěl hrát taneční RPGčko? Well, fuck. 6, jo. 6,7, jo.
No, tak to je dost zajímavý, 625 to je pěkný. Na hru, kterou bych si asi v životě nezahrál, i když jsem ji zrovna vyvinul. Well, tak jo, proč ne? Ale celkem se to prodává. To se mi líbí, na tomhle vyděláme trochu. Dáme si nějaký kontrakt. To je celkem fajn kontrakt. A bych se chtěl přestěhovat do další místnosti. Nebo jako do další budovy. Kdybych si mohl najít nějakého parťáka. Bla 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 bla. Bla bla bla. Jasně, bla bla bla. Target audience, to si dáme. I když to vlastně nepůjde, ale to je jedno. 14 000 jsme dostali. No to není nic moc. To už se radši vemu tenhle ten. Tady mi dá 21 000. Well. Tak pojď. Tak dostali jsme 21 000. Tam se ještě jeden kontrakt. 79 000, skoro 80 000, to není tak strašný. Ale kolik jsme se toho dostali, tak je velký hovno. Na to, že to je na úplně novém engineu. Bla bla bla. Dobrá práce, dostali jste 15 000. Vyposlal ještě jeden kontrakt, žádný není available. Tak dáme nový topic a dáme Pirate. Víte, teď hraje muzika, doufám, že to neslyšíte. Protože by byl problém trochu s copyrightem. Ale ten mikrofon by to neměl zabírat, takže v pohodě. Tak já jsem můžu vlastně kupnout tu Audacity, takže chvíli pardon. Jo, mikrofon to naštěstí nezabírá, takže fajn. Takže zkoumali jsme Pirate. Teď uděláme novou Pirate hru. Pirate Strategy. Jo, Strategy. Jsem řekl. Na PCčko na Fastbyte 2.0.1. Jo, vidíte, tadyhle můžete kliknout na to. Always sound, to se jde. To trochu mě vadí, doufám, že to v té plné verzi na Steamu už nebude. Takže pojmenujeme to Pirate Storm. Takhle se snad nějaká hra jmenuje, ne? Já nevím. Takže 2D grafika V2. A jdeme na to. Je to strategie, takže story questy nejsou zase tak potřeba. Gameplay je hodně potřeba, engine taky není tak potřeba. Tak, fajn, vůbec písničku neumím, ale to je jedno. Takže to nebudu zpívat. Ještě budou problémy s copyrightem, takže dialogy nejsou téměř vůbec potřeba. Level design taky ne, ale artificial intelligence AIčka jsou potřeba na nejvyšší. Grafika určitě, zvuk taky dost a world design taky není dost moc, neměl být to tak na špatný úrovni, když to strategie. Když pirátská strategie, takže to moře nemusí být zase nějak extra vymodelovaný, aby byla vidět každá vlnka. Až v tomhle, když to mají celý v pixelech. Well. A ještě něco? Design, ještě technologie jednu. To tam, no tak ne, no. Tak. Budu už po 4. roku, jo, pustý. No, takže new topic, new combo, ale není to great combo, to mě trochu vadí. Well. 2D grafika ve 2 level up, ale bojím se, že to nebude nic moc. Že to nebude zase nic extra. No, uvidíme. 8. To se mi líbí. 6, 7. To není vůbec špatný. 7. Ještě jednou 8. Tak, 7. 6, takže čistá 7 zase. Nevím, jaký je naše nejvyšší hodnocení. 7, ne? 8. Čistá 8.
Musel stát 9887, ne? Ne, nevím. Ale jak tak koukám, nemusel bys to špatně prodávat. Bych se hlavně chtěl přestěhovat dál. Jak mi to zatím nenabízí, protože ani nemáme nějak moc peněz. Ani mi to zatím neukázalo tu zprávu, kdyby jsme mohli. Pak dávno, to každý ráno se snaží být kámo. Well, nebudu zpívat a radši se budu věnovat hře. Takže Master V. To nevím, co by mělo být od Vena. To bude asi Sega, ne? Sega Master? Nevím. Nevím, já tyhle staré produkty Segy opravdu neznám. Na tohle já jsem nevyrůstal. Já už jsem vyrůstal prostě u klasického PCčka, Windows 98. PS1. Takže 148 000, to není strašný, to není vůbec špatný. Máme skoro 500 fanoušků. Když by to bylo na YouTube. Takže dáme si research, new topic, sci-fi. Tak, vyzkoumej to. A pak dostaneš ještě na vyzkoumání, ještě target audience. Ono to by snad mohlo trochu zvýšit ty prodeje. Ale já nevím, já jsem tohle hru teďko dlouho nehrál, jo, takže fakt nevím. Zkoumali jsme sci-fi. A je kolik? Je 9:07, takže já už to ukončím. Dáme research target audience. A možná se na to ještě někdy podíváme v té Steam verzi, kdy už to možná bude trochu něco jiného. Takže já vám každopádně děkuji za zhlídnutí. A dejte určitě, pokud se vám to video líbilo, tak dejte like, pokud se vám nelíbilo dislike, napište, proč se vám to líbilo, nelíbilo, co bych měl zlepšit, nebo nějaký jiný podpůrný komentář. A případně, jestli byste chtěli další díl, co byste možná i chtěli. Ale každopádně vám děkuju, pokud chcete vidět další videa, dejte určitě odběr a já se vám loučím. Čau!